Mě to hrozně bavilo. Já jsem, nejsem úplně ten typ, který by se v tady těch akcích nějak vyžíval nebo tak, ale ten štáb byl skvělý, hrozně to odsejpalo a bylo to zábavné, jako všechno, co jsem dělala, je v podstatě to, co dělám skoro na kopci podobných. To bylo v podstatě v rámci tréninku. A akce! Točili jsme takhle něco s různýma sponzorama, ale tohle bylo jiný v tom, že jsem vlastně tady měla ty lyže, že jsem vlastně startovala z rampy. Teď se pojede na tom trenažeru, tak jsem taky zvědavá, co. Pro mě asi nejtěžší, když jako nic nedělám, když je na mě jenom záběr, tak jako tvářit se nějak normálně. Tak to je asi pro mě nejtěžší, protože já většinou se jako směju nebo ksichtím nějak a takže to je pro mě nejtěžší, tvářit se neutrálně a přirozeně hlavně, to je pro mě jako prostě těžké. Já jsem ráda, že jsem mohla být toho součástí a doufám, že to vyjde zase jako bezvadně, no, že na to budu pyšná na ten výsledek. Děkujeme. Pojďme zpátky na plac. Děkujeme moc krát, Ester, že jsi dostává dneska skončila. Si pamatuju, tak jsme natáčeli před Final Four v roce 2015 něco podobného, ale v takovémhle měřítku v ateliéru jsem ještě nenatáčela. To pro mě zajímavá zkušenost. Asi to opakování každého toho záběru, že je to náročný prostě jeden záběr. Dá se říct triviální a kolik to prostě potřebuje a i to, kolik je tady okolo lidí, pro mě překvapivý. Okolo lidí. Celý mě to baví, je to něco novýho a vlastně každý ten pohyb a pak vidět znova zpětně ty záběry, je to zajímavý, jak je to ve tmě, ta hra světel a celkově mě to baví. Tady. No rozdíl, protože jsem tady sama, nemám tady spoluhráčky, takže je to trošku ve váku. A nejsou tady diváci a celkově u nás v hale barevné sedačky a tak, takže je to hezky odříznutý celý to prostředí, vlastně kolikrát tam vycházím ze tmy a je to pěkný. Je to náročný, hodně se čeká a pak má člověk províst ten pohyb, co se po něm chce. Ale asi jsem byla dobře rozcvičená, když mi to nedělalo větší problémy. Celkově to prostředí, lidi jsou tady milí, nikdo není takzvaně jako od rány, všechno se hezky vysvětluje a já se tady cítím dobře.